Dobrý den, dnešním hostem je Michal Hruza, zpěvák, textař a hudebník. Michale, ahoj, já tě zdravím. Ahoj. My teďka se nacházíme přímo v Trutnovském UFU, protože vy tady koncertujete pro malou Rebečku, která má nemoc motýlých křídel. Jsme před koncertem, jak se na ní těšíš? No, my jsme hrozně nadšení, že jsme zjistili, že přijde hodně lidí vlastně Rebečku podpořit, tak máme z toho radost a budeme se snažit zahrát co nejlíp a vybereme takový ty nejhezčí písničky, co máme, tak snad to všechno klapne hezky. Veškeré vstupné, všechny finance jdou přímo na účet Rebečky, na její nadaci. Proč tento krok? No, jinak je to správný, si myslíme, protože vlastně rodiče Rebečky potřebují taky penízky na to, aby mohli oni se pořádně postarat. A co jsem slyšel, takže možná tam budou i další děti časem, což je skvělý. No tak samozřejmě každý z nás muzikantů jsme se toho mohli zúčastnit aspoň tím, že tady zahráme naše písničky a pobavíme, doufám, lidi a bude to všechno, doufám, hezký, takže se na to moc těšíme. I přesto, jak vlastně vznikla ta spolupráce? Ty, tvoje kapela a Rebečka. No, přiznám se, že to úplně přesně nevím, ale naše paní manažerka Martina nám řekla, že ta možnost tady je a v podstatě všichni to rádi odsouhlasili, protože myslím si, že budu mluvit za každýho z nás, že každý člověk občas rád udělá taky něco dobrýho. Tak jsme rádi, že jsme se na tom shodli a v podstatě jsme tady tu akci udělali a je, opravdu existuje, takže jsme tady konečně. A prý to byla láska na první pohled s Rebečkou, když jste se vlastně potkali už v předchozí době v Pardubicích. Tak my myslím si, že náš vztah k dětem je, že máme v kapele 9 dětí, takže jsme takový tatínkové všichni a jsme rádi, když prostě děti září a svítí, tak je prostě hezký, když v tomto případě, když ta Rebečka je teda nemocná, takže aspoň nějakým malinkým způsobem trošku pomůžeme. Hlavně lidi, kteří sem dneska přijdou, tak moc pomůžou, protože vlastně penízky, které se vyberou, tak půjdou všechno na Rebečku, což je skvělý. Takže hlavně velký dík patří hlavně lidem, kteří dneska přijdou na koncert. Ty jsi z Pardubic, nebo pocházíš z Pardubic, to znamená z východních Čech. Říkám to dobře, klidně mě oprav. Já jsem tam bydlel, ale nepocházím z Pardubic. Já jsem tam bydlel asi 12 let, takže mám rád východní Čechy. Narodil jsem se v Turnově, my jsme jako v Trutnově, hodně lidí si to plete, ale Turnov je v Českém ráji a Trutnov je v Krkonoších, takže já jsem se narodil v Turnově a východní Čechy mám rád, ale ty jsi chtěla něco zeptat, věď? Chtěla jsem se zeptat právě na vaše podzimní turné, protože ty s kapelou Hruzy jste zahájili podzimní turné a zavítali jste také na východ Čech. Jaké koncerty vás ještě čekají? Kam lidé z východních Čech ještě můžou zajít, pokud vás chtějí slyšet? No, těch koncertů nás čeká, tuším, ještě 12 nebo 14. Já bych možná doporučil pro diváky, aby se podívali na naší webovou stránku, kde jsou koncerty, nebo na facebookový profil. A my jsme se vlastně rozhodli, že bychom udělali to, co jsme ještě nikdy neudělali. A sice propojíme ty prkna, co znamenají svět, s koncertem. A zároveň to vlastně, my jsme si udělali takový pokojíček na pódiu. To znamená, že vlastně návštěvníci divadel jsou u nás v pokoji, což je výhoda, že se můžou na cokoliv zeptat, my rádi odpovíme. A pak je tam ještě druhá věc, že sebou vozíme hosty. A to jsou hosté, kteří právě mají s divadlem něco společného, protože jsou většinou herci. Takže zatím prozradím, měli jsme Honzu Budaře a Michala Malátného, což je zpěvák a píše písničky pro Činasky, všichni ho známe. A možná málo kdo ví, že to je herec původem. A že jsme se seznámili také ve východních Čechách, v Pardubicích, už to je skoro 20 let, no 20 let, když hrál ve Východočeském divadle v Pardubicích a já jsem dělal v takové kavárně, kam chodili herci, tak jsme se seznámili a bavili jsme se, hele, ty prohraješ nějaký kapele, no, a jak se to jmenuje, to asi nebudeš znát. A nakonec to byly Činasky a moje tehdejší kapela, takže to je super, no, že vlastně s náma jezdí tady ty lidi a čeká nás ještě třeba Jirka Dvořák, herec, a já už to dále nebudu prozrazovat, to je překvapení. Já bych jenom doplnila, že vlastně vymíříte i do Náchoda a to už 4. listopadu, takže to jsou vlastně také východní Čechy. Jaká bude další budoucnost kapely, co chystáte, až skončí to podzimní turné? My jsme si říkali, že letošní rok se budeme hodně jako koncertovat a rozhodli jsme se, že po novém roce začínáme pracovat na nový desce, která by měla být v příštím roce, takže od ledna začínáme pracovat a to je celý krok práce. Teď už to trochu schraňujeme, vymýšlíme, ale jako fyzicky a se setkáme ve studiu až po novém roce. Jaká ta deska bude? Budou tam určitě nové skladby, takže jaký to bude? No, jenom nové skladby tam budou a bude, doufám, že bude hezká, ale vlastně jaká ještě bude, to ještě úplně přesně nevíme, protože to se vždycky rozhoduje až při té tvorbě, při té činnosti, jak kam to bude směřovat. Ale tak já myslím, že to bude poznat, že to jsme my a zároveň bychom rádi to okořenili něčím novým zase.
Michale, díky za rozhovor a měj se hezky. Ahoj. Děkuji moc, ahoj. A loučíme se i s vámi, milí televizní diváci. Díky, že jste se dívali, a na shledanou.